Čus párce, já to svítám u novýho videa, u novýho Pimp My Ride. Takže v dnešním díle si ukážeme, jak zrenovovat tady ty disky. Protože ne každý umí parkovat a pak se stane tohle. Takže paní, co to měla přede mnou to auto, na tom byly tady ty disky a jako v Praze ještě, takže obrubníček, tohleto, tamhleto, jo, znáte to. Takže si ukážeme, jak tady to opravit. Tady už jsem to dělal, tady na tom kole jsem to zkoušel i bruskou krásně. Mám takový způsob, jako který se mi osvědčil už u třech sad jakoby alukol, co jsem měl. Vždycky jsem je renovoval, protože byly odřený. Třeba to někomu pomůže, může si opravit své disky. Nebude to teda leštění disků, co jsem měl teda ty OZ a co na tom člověk nechá ruce, to už asi dělat nikdy nebudu. Ale pro představu, já nevím, kdo znáte toho Passata předchozího, co jsem měl, tak na to jsem měl leštěný OZ Opery, ty jsem si leštil sám. A tady zrovna, to je někdy rok zpátky, a opravdu jako na tom necháte ruce, to jako, kdo si chce vyleštit kola, tak ať se na to připraví psychicky a fyzicky hlavně. Nicméně dneska si ukážeme teda, jak jakoby zbrousit tady ty odřený hrany a tak, a jak je do, já to teda kituju, ale je nejlepší tam dát co nejmín k toho kitu, protože ty kola dostávají fakt třeba, když máme tady nějakou díru, tak dostávají fakt otřesy jako takový a mohlo by to z toho popraskat. Nikdy se mi to teda nestalo a na díru si dávám bacha, vždycky to drželo, nikdy se to neodloupilo. Potom mě některý za to třeba odsoudili nebo tak, ale dávám vždycky tři vrstvy jako barvy, to má ve spreji a pododává tři vrstvy laku. A nikdy se nestalo to, že by se to začalo loupat nebo něco takového. Vždycky to drželo nádherně. A to samý babku to přežilo, i zimu to přežilo, jakoby soul a tohle z toho, nikdy se to nevoloupalo nic, takže proto to budu dělat tady tím způsobem, který jsem mi osvědčil a vrhneme se na to. Tak jo, kucí, máme to tedy zbroušený z toho nejhoršího. Teďko si rozděláme tady kit a si to zakitujeme to, aby tady nebyly takový jako, no, nevím, jestli to jde vidět, ale prostě je to takový, jako je tady cítit přechod. Takže to, aby tam nebylo vidět, já dám kameru teda tamhle, asi možná, abyste to viděli. No a bude to. Pojedeme dále. Jak jsem říkal, je dobrý toho kitu tam dávat co nejmíň, to půjde. Potom to tady vybrousit a tak, aby to opravdu nepopraskalo. Znáte to. Tak jo, šulibrce, já mám teda vybroušeno. Vemete to nejdřív teda jakože na hrubo, já se dobral bruskou to nejhorší. A potom, což je ta horší práce, tak to vemete bodním smirglem. Já jsem dobral teda 600 a potom 800. Teď nevím, kam jsem to dal, ten foťák, to je jedno. No a vypadá to asi nějak takhle, takže teďko to odmastíme. A potom to je ready jakoby na stříkání. Nebudu tady dávat, jenom tady na ty možná místa dám plnič. Ale nevím, možná to nechám bez toho, minule jsem to dával bez toho, bylo to docela v pohodě. Víc než v pohodě, fungovalo to úplně jako normálka. No a ale možná na ty fakt tady na ty místa, kde jsem to dal, tak tam dáme plnič. Ještě jsem chtěl říct, vždycky když děláte nějakou takovouhle práci, tak se převlíkejte, protože moje boty, jako to už jsou druhý Air Maxy, který jsem zničil při práci, jo.
Takže kdyby nějaký jako shop mě chtěl třeba zasponzorovat jako botama, vůbec bych se nezlobil, protože mám opravdu velkou spotřebu bot, takhle když něco dělám. Protože jsem prostě lolek a neumím se převlíknout a vždycky na to zapomenu. Hold, to je prostě jako úděl práce, no, nebo jak bych to řekl. Takže teda jdeme ještě dobrou si tamhle to jedno kolo a potom teda půjdeme lakovat a stříkat, barvit všechno, bombice. Kola máme fajnově hotový, po laku už, vypadá to hodně dobře si myslím. Kněte na to, pěkně se to leskne, jak minky na kulky. Nicméně, takhle to teda nenecháme ještě, dáme na to vosk, nejdřív to teda rozleštíme, protože na to může zůstávat tempera, což není dobrý. No a potom dáme vosk a hnedka potom se přesuneme klukům do dílny a tam je nabujem, dáme na to nový gumy. A nahodíme to na auto a bude to ready. Tak jo, máme přezuto, vypadá to více než dobře, si myslím. A přemýšlel jsem, že bych vám teda, když už jsme v těch kolech a pneumatikách a takhle, takže bych vám něco o tom řekl. Já teda, jak jsem si to přehazoval doma, tak jsem se trošku zapotil, nicméně mi k tomu byla dobrá aspoň jakoby moje kariéra v pneuservisu, které ještě tam jsem dělal, než jsem odjížděl do Ameriky, takže to mi bylo aspoň k ničemu, protože každá zkušenost je dobrá. A přemýšlel jsem teda, že bych vám něco řekl o těch pneumatikách. Tady máme teda skvělý příklad, jak to nemá vypadat, což vlastně kamarád mi půjčoval jeho zimáky, který měl na dojetí, a můžeme si ukázat, jak to nemá vypadat. Takže tady vidíme jako trošku plešatou gumu, což není úplně dobrý. A značí to o tom jenom, že ta auto má špatnou zbíhavost, takže určitě zkontrolovat, odklon je tohleto. A tady můžeme vidět, že je řízlá ta guma. Až úplně na dráty, no to asi nejde vidět na té kameře, ale tady vidím dráty. To taky není vůbec dobrý, protože potom jak to vykoroduje vevnitř ty kordy, tak to může řachnout ta guma, to není dobrý. Potom doporučuji ještě kontrolovat nejenom vzorek, ale i jak je stará ta guma. Takže to si ukážeme, tady by mělo být někde DOT číslo, to je tady. Takže 43.11, nevím jestli to jde vidět. 43.11 tady a první dvě dvojčíslí značej týden, kdy to bylo vyrobený, a druhý dvě dvojčíslí značej rok, takže 43. týden 2011. Takže guma ještě dobrá si myslím, jakoby co se týče stáří, ale jak vypadá, tak to dobrý rozhodně není. Potom klasicky kontrolovat rozměr, co tady máte, tady je 195 65 R15. Tady to je vlastně index rychlosti a nosnosti, takže je to taky, když tak zkontrolovat, určitě podle techničáku, jestli tam má být, jestli máte rozměr, který tam má být na tom autě, protože s tím pak, když byste třeba někoho nabourali nebo někdo do vás, tak pak s tím může být problém, když byste tam měli třeba nějaký, já nevím, co jsem měl třeba na předchozím Passatu, jsem měl 200,
tuším 5 na 35-18 a ta guma byla takhle asi úzká, takže to tam nemá rozhodně co dělat na tom autě. Ale řešil jsem to dopsáním alternativních rozměrů do techničáků. Jde to ještě, ale je to docela jako už takový nakrajné, každému se do toho chce. Takže rozumíš. No a... ale dá se to udělat. Tak rozhodně, když si to budete takhle přehazovat ty kola doma, i v pneuservisu, když to vám to budou dělat, tak určitě ať vám to nedotahujou tou pistolí jako naraz, protože to pak stáhne se tolik, že to pak nepovolíte, když by se vám třeba stal defekt, potřebovali byste přehodit kolo jakoby z rezervy, tak to nepovolíte, když nemáte nějakou větší páku. To se mi taky stalo už kolikrát, takže určitě kontrolovat tohle, ať to dotahujou momenťákem. Palvečka a různý koncernový osobáky jsou tuším 120 Nm, takže kdo máte momenťák, tak momenťákem doma třeba dotáhnout. A potom, když to teda, teďko s tím ujedeme nějakých, já nevím, zhruba 50 km, potom překontrolovat a prostě, aby vám neupadlo kolo, což by nebylo určitě dobrý. No, očistit ty dosedací plochy určitě pro tý zimě, jak tam byly třeba plecháče, tak očišťovat ty dosedací plochy. Dál, kdo máte třeba neoriginální kola a ludisky, tak vymezovací kroužky, protože pak vám to nemusí sedět na tý dosedací ploše a to kolo vám bude házet. Ty šrouby to nedokážou úplně vycentrovat na střed, takže to vám pak může dělat trošku bordel. No a to by bylo všechno teda ke kolům. Já doufám, že se vám to líbilo, bylo to trošku poučný. Kdo máte třeba odřený kola, takže jste aspoň viděli, jak se třeba můžete opravit doma. Mně to stálo vlastně de facto 500 korun vlastně za barvy, za lak. A mám de facto nový kola, jako vizuálně. Takže tak to je takový zase Pimp My Ride, jako takový, jak si můžete udělat něco doma sami. A já se na vás těším u dalšího videa. Nezapomeňte mě sledovat na Facebooku, na Instagramu. Kdo by chtěl podpořit ještě Pimp My Ride, může si zakoupit trička. Jsou ještě LK, MK, SK. Už jich není tolik, ale furt jako ještě nějaký mám. Takže kdo by chtěl, může zakoupit. Napíšete mi jenom na facebookovou stránku, jakou velikost byste chtěli. Já vám to pak pošlu. A takže tohle co by bylo teda všechno. Já se na vás těším u dalšího dílu. Mějte se hezky a čau.